Krásný dobrý den, milí diváci. Vítejte u nového seriálu, který bude s vaší oblíbenou Sylvie Ray. Tímto bych ji chtěla přivítat. Ahoj, Sylvie. Ahoj, děkuji za pozvání a na začátek bych určitě chtěla poděkovat i všem divákům a posluchačům za reakce na moje první vaše video nebo moje video na vašem kanále a za komentáře a všechno, co tam k tomu přišlo, protože to byla pro mě velká vzpruha pro moji práci, takže moc děkuji. Těch komentářů bylo hodně a převážná většina byla pozitivní, že diváci byli moc rádi, že tě vidí a že s tebou můžou aspoň takhle přijít do kontaktu. Koukneme se, co nás čeká a nemine podle různých kauzalit a nastavení v měsíci únoru. Ano, můžeme se podívat. Konec konců ten únor nám právě začíná. A je to měsíc, který nese dvojkovou vibraci. Je to druhý měsíc v roce a my víme, že ten letošní rok je složený ze samých dvojek. Takže nám tam přibývá další dvojka a je jich tam maximální možné množství, které tam letos můžeme mít. A ta nálož dvojek, což je výrazné jinové číslo, vytváří zajímavý jev, a to ten, že ten rok v té šestkové vibraci, který běžně ten rok začíná až s jarní rovnodenností, vždycky kolem toho 21. března, ale to si možné vnímat, že ten rok v těch hlavních, řekněme, potenciálech nebo v tom, co přináší, už je tady. A ten únor tam už výrazným způsobem otevírá dveře tomu novému, co nám tenhle ten rok přináší. Ten letošní rok je šestkový a šestka mimo jiné je číslem lásky. A ten únor přináší jedno poselství. Ono se objevilo už v mém posledním videu při vzkazu pro životní číslo 33, což se docela často stává, že vzkazy pro 33 mají určitý přesah. A bylo tomu tak i posledně, kdy se tam objevila informace o tom, že dominantní emocí roku 2022 je dojetí. A lze tedy očekávat, že této emoci budeme vystavováni a má tomu tak být. Nemáme se tomu bránit, nemáme to považovat za nějakou lekci, ale spíš za možnost s touhle emocí pracovat a proč. Dojetí je energie, kterou máme spojenou s příchodem nového života. Když si vezmeme takovou typickou situaci, ve které se málo kdo ubrání dojetí, tak je to narození dítěte. A když se narodí to miminko, tak to dojetí, kteří cítí nejenom rodiče, ale často i lidé zcela nezúčastnění, je spojené s tím miminkem proto, že u něj bez jakékoliv pochybnosti vnímáme jeho nevinu. A právě energie dojetí nám umožňuje hlubší přijetí vlastní neviny. Ta druhá rovina je potom to, že šestka, což je to číslo letošního roku, jak už jsem říkala, je číslo, které souvisí také s energií lásky. A to nejenom té lásky bezpodmínečné, té nebeské, té vesmírné lásky, té božské lásky, ale i lásky lidské. A to dojetí nám otvírá mnohem větší prostor pro přijímání a dávání té lásky. Vlastně zjednodušeně řečeno by se dalo říct, že když si dovolíme vystavovat se emoci dojetí, tak se tak dostáváme mnohem blíže přijetí vlastní neviny a tím v sobě otevíráme mnohem více prostoru pro lásku, pro to dovolit si být milovaní a milující. A to je něco, co nám tenhle ten rok umožňuje ve velké, velké míře, dalo by se říct. Napadá mě otázka, proč jsme vlastně vinu prožívali, nebo co se dělo? Ano, ano. V podstatě téma viny a je třeba říct, že celá energie viny nebo to téma je domněnka. Člověk, každá lidská bytost, to miminko, když se narodí, zcela nevinné a u něj to vnímáme bez jakékoliv pochybnosti,
tak my zůstáváme těmi nevinnými bytostmi po celou dobu života tady na Zemi. Udržet člověka v domněnce viny je velmi výhodné pro každého, kdo s námi chce nebo potřebuje manipulovat. Člověk, který se cítí vinen, se bojí. A člověk, který se bojí, je snadno ovladatelný. Takže je tady v těch posledních v podstatě několika tisících letech jsme byli záměrně udržováni v energii viny. Celé mechanizmy vlastně všech náboženství jsou postavené na tom člověka uvrhnout do pocitu viny a udržovat ho v ní. Co nám v podstatě brání se té viny zbavit, je to, že považujeme za správné, zase na základě programů, kterých jsme plní, tu vinu cítit. Tady je docela zajímavé, že se to dá rozdělit na to, jak to mají muži a jak to mají ženy. Protože jak ženy, tak muži v sobě nesou určité programy, které jsou specifické pro to dané pohlaví. A ještě dobré zmínit, že to se týká především lidí narozených do roku 1999. Protože lidé narození od roku 2000 výš, tyhle ty programy nemají už tak hluboko uložené v genetické paměti. Mohou vykazovat ty příznaky těch syndromů, těch programů. Ale je to proto, že je mají už navnímané jako vzorce z tohoto života. A to snadněji se jich mohou zbavit. Nicméně my, lidé 20. století, v sobě neseme velmi hluboko uložené programy, které se potom projevují v našem každodenním prožívání. My se podle nich rozhodujeme. A to, když nejednáme plně vědomě, ale jedeme takzvaně na autopilota. U žen vlastně nejsilnějším programem tohoto druhu je takzvaný syndrom služky. Ono to zní docela legračně, ale v podstatě je to jeden z nejsilnějších existenciálních strachů. To znamená, je to strach o život. Tenhle ten syndrom vzniká v době, kdy žena byla natolik zbavená vlastní síly, ať už z jakýchkoliv důvodů, že pokud neměla manžela, otce nebo bratra, tak skutečně zahynula, často i se svými dětmi. A to má různé konsekvence v historii. V podstatě to sahá až do pravěku. A tento hluboce zakořeněný existenciální strach nám vlastně ukládá sloužit. A tím, že obětujeme sebe pro blaho druhých, si zasloužíme lásku, pozornost, ale především samotné bytí. Čili je tam obrovská potřeba obětovat se pro druhé a tím si zasloužit existenci. Tento základní program se projevuje různými způsoby. Velmi, někdy i velmi nenápadně, v podstatě v tom každodenním prožívání, když jedete na toho autopilota, prostě nejste úplně vědomí, tak se setkáte s člověkem třeba v práci, který na vás takzvaně pustí mužskou energii. Což nemusí být muž, to může být klidně žena, která na vás pustí mužskou energii a to vám sepne tady ten program a vy na základě toho programu začnete mít akutní potřebu posloužit. To znamená, že se rozhodnete tomu člověku nějakým způsobem něco nabídnout, vyjít mu vstříc, přestože víte, že to, co děláte, bude znamenat, že to bude na úkor vás, že budete muset přeskládat svůj program. Možná i dokonce bude to na úkor vaší rodiny, protože upřednostníte potřebu toho člověka. Dokonce on to po vás často ani nechce, ale to je vaše vnitřní potřeba to udělat. A navíc tady ten program je tak silný, že je napojený i na limbický systém. To znamená, že ve chvíli, kdy to uděláte, tak přijde obrovský pocit blaha, uspokojení, že jste posloužili a zasloužili jste si žít. No to velmi rychle zmizí. Přijde vystřízlivění a takový ten pocit viny, že jsem zase jednala stejně tak, jako vždycky a proč. Vlastně je to výsledek toho, že za mě rozhodovalo ego a použilo jeden z mých programů. Když už se to stane, když se k tomuhle dostaneme a ono se nám to děje, tak to nejlepší, co můžeme udělat v danou chvíli, je odpustit si to a jít dál. Když jednáte vědomě, to znamená, máte plně zapojené svoje vědomí, víte, kým jste, kde jste a co děláte a rozhodujete se vědomě, tak se vám nestane, že se takhle rozhodnete. To ale neznamená, že v hlavě, protože tyhle programy běží opravdu v hlavě,
Neslyšíte ten hlas, který vám to radí. Udělej to, nabídni to, obětuj se. Ty myšlenky tam jsou. Ale to je právě ten rozdíl, který vlastně u vědomého člověka dává tu možnost rozhodnout se z pozice ducha o tom, že já to sice slyším, já to vím, že mi to tam běží, ale já to neposlechnu. Já se rozhodnu jinak. A právě tímhle způsobem se tyto programy i vlastně takzvaně přepisují. To znamená, že postupně slábnou. Že není nutné ty programy ze sebe násilně vyndavat. Není nutné zlobit se na sebe, že pořád mám tyhle nápady, že pořád slyším ty myšlenky, že mě to pořád vede k tomu způsobit si to blaho, že to je v podstatě závislost. Jo. Tenhle program je tak silný, že právě tím, že je napojený na ten limbický systém, vytváří vlastně až jakoby fyziologickou závislost té úlevy toho blaha, když posloužím úleva. Jo. A já to můžu právě přepisovat tím, že to vím, přijímám to, vím, že tyhle programy jsou ve mně. Jsou mojí součástí, ale nejsou moje. Já jsem si je tam nenapsala. Ty programy jsou ve mně proto, že je tam vložili moje maminka, tatínek, škola, média, přátelé a moji předci, protože si je nesou v genetické paměti. Takže já je přijímám, pouze je přijímám, vím, že jsou mojí součástí, ale nejsou moje. A já jsem ten, můj duch je ten vrchní velitel, který se rozhoduje, jestli tu danou myšlenku poslechne a bude se jí řídit, anebo ne. Takže tohle tam mají vlastně ve velké míře ženy. Máme to tam všechny. A jenom každá to má nějakým způsobem zpracované. Na té individuální rovině se to různým způsobem projevuje. Ale vždycky to má ten sjednocující prvek, že tam je ta obrovská potřeba posloužit, obětovat sebe, pro blaho druhých a tím si zasloužit život. U mužů je to takzvaný syndrom slabocha. A tam je to vlastně způsobené tím, že muži mají velký problém přijmout, respektive projevit emoce. Protože je tam zase ta myšlenka, ten program, který jim říká, že když projeví své emoce, přijdou o korunu, o trůn a následně o život. Protože když budou jednat z pozice emoce, přiznají svoji slabost, protože vnímají emoci jako slabost. Jo? Ten základní princip vlastně spočívá v tom, že muž v minulosti, aby si udržel tu korunu a ten trůn a vlastně tedy i život, potřeboval být součástí společenství. No, ona žena tak, ale tam je to jako v jiné úrovni. Takže u toho muže je to opět existenciální strach, silný existenciální strach o život. Když projevím emoci, laskavost, slabost, přiznám, že se něčeho bojím, nebo projevím soucit s druhými, bude mě to stát život. Nebo mě to bude stát to, že mě exkomunikují, vyčlení mě ze společnosti jako slabocha a samozřejmě o samotě potom zahynu. Čiže zase ve výsledku je tam ten strach vlastně o život. A proto muži, vlastně když pracují s těmito syndromy, je pro ně mnohem náročnější přijmout tu emocionální složku sebe sama, což je v podstatě souvisí s přijetím vnitřní ženy, přijetím té ženské energie v sobě. Jo? Že to tam zase mají muži, každý tam máme něco. A to jsou takové hlavní brzdy, které v sobě máme a které nám třeba někdy komplikují i rozhodovací proces. Přes tyhle procesy, přes tyhle pardon, programy se dostat při rozhodování k tomu, co je tam z ega a co je tam ze srdce. Protože tyhle programy jsou u nás opravdu velmi silné a souvisí se strachem o život. Čili souvisí to potom potažmo i vlastně s tématem smrti jako takové a vlastní smrtelnosti. A jsme zase u té viny. Ano, protože k tomu, aby bylo možné udržovat člověka v pocitu viny a strachu, se velmi hodí odebrat mu víru v nesmrtelnost duše. Což se v minulosti dělo vlastně i třeba křesťanství ve 4. století v podstatě se dává na tu cestu, kdy vyhazuje z té kanonizované Bible veškeré zmínky o reinkarnace duše a stává se tak mnohem mocnějším nástrojem na vytváření strachu a pocitu viny. Tady je ta vina pořád přítomná. Je to výhodný manipulační nástroj. Naštěstí si nám teď řekla, že únor budeme mít nakloněný k tomu, aby jsme se té viny
mohli nějakým způsobem, jsme se s ním mohli rozloučit konečně. A asi tím musíme i my přidat nějakou ruku k dílu. Musíme taky na tom zapracovat vědomě. Tak. V podstatě řekněme, že ten únor otevírá ten letošní rok, kdy začíná období, můžeme počítat s tím, že ta emoce toho dojetí nás bude provázet celým tím letošním rokem. A ten únor to startuje, ten únor nám to přivádí jako v začátku. A souvisí to s tím tygrem, který přichází, protože zároveň 1. února začíná rok tygra. Věnovala jsem se tomu v jednom ze svých videí a je tam krásně možné vnímat, jak ten tygr se vynořuje z té nicoty a přichází, vchází a začíná tady vládnout. A my máme tu volbu si vybrat, jak ho budeme vnímat, jestli tu šelmu s těmi drápy a zuby, anebo to majestátní silné zvíře, u kterého jsem si vědoma té síly, ale zároveň té hebkosti, něžnosti a majestátnosti. A je to právě o té volbě. A abychom měli více síly volit, dělat ta rozhodnutí opravdu z pozice srdce, čili rozhodovat se pro to, co chceme, a ne pro to, co se po nás chce, tak k tomu potřebujeme být hodně silní v té energii té neviny. Jo? Protože vlastně to, co nám často brání rozhodnout se pro to, co chci, je protože tam nesu jakousi zodpovědnost za ty druhé, za jejich prožívání, za jejich emoce, kterou ale ve skutečnosti nemám. A to znamená, cítím se vinná za to, co ti druzí cítí. A to mě potom brání k tomu, abych došla hodně hluboko v sobě k tomu uvědomění si, co skutečně chci. A jestliže něco ve svém životě mám změnit, tak v první řadě je třeba si uvědomit, že to chci. To je vždycky ten první nejnutnější stupínek. Dostat se k tomu, co chci. A pak už je tam, když chci, tak mohu. Ale to chci je často zakryté tolika nánosy všech možných domněnek, strachů a pocitů viny. Že to si přeci nemůžu dovolit. To přeci není pro mě. Takhle se to nedělá. To by se mamince nelíbilo. Tam je spoustu nánosů, kterým já jim říkám myšlenkový kompost. A tady ten všechen kompost je třeba postupně odházet a dostat se k tomu jádru, kde leží ta odpověď na tu otázku, co chci. A teďko já vždycky říkám, že to je velké chci a malé chci. Protože dostanu se třeba k tomu, co je mým snem nebo plánem. No, plánem. To už trošku zavání tím, že to budu plánovat a budu vymýšlet, jak to budu dělat. Takže necháme tam, že to je nějaký můj sen nebo moje přání. Můžeme to nazvat velký sen nebo velké přání. A to je to velké chci. A já vím přesně, co chci ve svém životě, čeho chci dosáhnout. A tam je ale možné, že s tím naprosto souzním, vím, že to chci, ale zároveň jsem si vědoma toho, že proto teď, v tuhle chvíli nemůžu nic udělat. A kdybych napnula všechny síly k tomu, abych otočila tím, co teď změnit nemohu, bylo by to plýtvání energií. A tam je potom opravdu třeba soustředit se na ten přítomný okamžik a zabývat se tím malým chci. To znamená, co chci teď, ne co chci v životě, co chci zítra, nebo co chci za rok, čeho chci dosáhnout, čím chci být, ale co chci teď, v tuhle chvíli. A souvisí to s tím, že to, co chci nejvíc, a to by vlastně mělo být cílem, je mít klid. Cítit vnitřní klid, cítit harmonii, být v harmonii, být v souladu se sebou samotnou, být v souladu s životem, no, plynout tím životem. A k tomu, abych se k té harmonii, k tomu klidu dostala, mi pomůže, když si dokážu velmi pravdivě odpovědět v daný okamžik, co chci teď. No, ne zítra, ne někdy, ne velké chci, ale co chci teď. A když přijdu na to, co chci teď, většinou zjistím, že to je i možné, že to teď mohu udělat. Tahle ta malá chci bývají velmi v souladu s tím, jaké mám aktuálně v životě možnosti. Tam ale právě je potřeba dostat se přes ten nános těch vnitřních rozporů, protože tady ta malá chci bývají často naopak těmi velkými, protože nám umožňují vlastně pohnout tou situací, která je teď
A to je konec konců to jediné, co já můžu měnit, to, co je teď. A právě pomocí těchto malých kroků, kdy se ptám na to, co chci teď a co proto teď mohu udělat a dělám to, to je ta druhá věc, je, se potom dostanu k tomu velkému chci. Jo? Ale nemůžu tam přeskočit. Takhle, ono to někdy jde tam přeskočit, ale většinou to za to něčím zaplatíme. Jo? Je lepší je opravdu jít po těch kapičkách. A to nám ten únor začíná nabízet. Řekněme nabízet. Protože on nám to nepřinese, jakože nám to naservíruje na zlatém podnose. Ale ty energie, vždycky je to o tom, že to je o nás. Ale ty energie se mění. A vždycky v daný okamžik vašeho života je situace příznivá něčemu. A čím dříve poznáte, čemu konkrétně ve vašem životě je ta situace příznivá, to znamená, co chci teď a co teď pro to mohu udělat a udělám to, tím snadněji a rychleji dosáhnu toho klidu. A z toho klidu, z toho momentu té harmonie, potom můžu dělat mnohem třeba v uvozovkách větší rozhodnutí nebo důležitější, tak my je nazýváme, my si máme pořád potřebu ty věci nějakým způsobem klasifikovat a determinovat, dělat si ty žebříčky, co je důležitější a co teď a co potom. To tam klidně nechme v té hlavě, to jsou hodnotící programy, které tam klidně na pozadí mohou běžet. Ale důležité je, že se nenechám strhnout celý svoje úsilí a všechnu sílu k tomu, že budu řešit něco, co teď není otevřeno k řešení. Jo, a ono vždycky v tom daném momentu, každý člověk má tam jedno kolečko, který mu může otočit. Jo, to jsou moje oblíbená ozubená kolečka, kde opravdu každý člověk, ten hodinový strojek toho svého života, může ovlivňovat vždycky na jednom místě jedním otočením. A čím dřív přijdeme na to, které to kolečko je volné a kam s tím máme točit, tak tím dříve přijde ta úleva a ta ostatní kolečka se potom přidají a točí se taky. V podstatě to rozhodování, protože tohle je všechno o rozhodnutí, v podstatě celý náš život je o volbách a rozhodování. To souvisí vlastně hlavním příznakem souvislého prožívání a vědomého žití. Je to, že vím, že jsem naprosto zodpovědná za každé své rozhodnutí, ale jenom za to své. A na základě rozhodnutí, které dělám v tom přítomném okamžiku, to je to malé chci, potom ovlivňuji to, co se mi bude dít v budoucnosti. Čili vlastně ovlivňuji své budoucí prožívání. Proto každé rozhodnutí, které dělám, je stejně důležité jako všechna ostatní. Ve skutečnosti neexistuje žádné velké a malé rozhodnutí nebo více nebo méně důležité rozhodnutí. Tohle to je proces, který probíhá v každém z nás. A k tomu, aby ten proces mohl průběhnout co nejúspěšněji, jsme podnikli v minulých letech transformaci. Individuální transformaci, což je sebepoznání. Aby člověk byl schopný se rozhodnout, je důležité znát své možnosti, čili znát sebe sama, vědět, s jakou výbavou, řekněme, ta duše přišla do té dané inkarnace a jaké jsou možnosti, aby člověk nešel sám proti sobě, aby se nesnažil, řekněme, uspět na poli, které prostě není jeho a zbytečně tak nepřicházelo o energii a neokrádal sebe sama o čas, řekněme, velmi zjednodušeně řečeno, když jeho talent a dar leží někde úplně jinde. V tom rozhodovacím procesu nám může pomoct, mohou pomoct taky některá slova. A co když bytostně cítíme, že je to naše poslání, že tam máme talenty. Snažíme se rozvíjet, ale vždycky, když najedeme na tu naší vlnu životní, tak přijde překážka, nebo se nám právě naše pocity nebo programy viny tak neskutečně roztřesou, že to máme překročit. Nebo co by si poradila týhle situaci? Tak to je samozřejmě velmi, velmi, velmi individuální. Tam je třeba podívat se na to, když máme pocit, že jdeme správně, vnímáme jako, že vím, co chci. Už jsem přišla na to, že vím, co chci. Vím, co mám dělat a dělám to a ono to nějakým způsobem nejde. To může být jenom moje domněnka, že to nejde, protože to třeba chci rychleji, než je to možné. Nebo to ve skutečnosti jde, ale moje hodnotící programy to vyhodnocují jinak.
Jo, takže to je v podstatě na individuální terapii tohle, jo. To je na individuální posouzení, jak to je v tom daném konkrétním případě. Ale někdy opravdu je na čase, nebo je dobré smířit se s tím, že to nejde. Skutečně to nejde, pokud to skutečně nejde, z dobrého důvodu. Pokud něco opravdu nejde, tak buď to jste na cestě, která není vaše, a je to jenom vaše domněnka, nebo výsledek rozumu, protože ta cesta, po které jdete, vám přijde velmi rozumná. A ona dává smysl. A dává smysl nejen vám, ale i vašemu okolí. Ale vy se v tom vlastně necítíte dobře, jenom sami sobě namlouváme někdy, že se v tom vlastně cítíme dobře, protože to vyhovuje těm ostatním. To jsme znova u syndromu služky v podstatě. Jo. Takže někdy to nejde proto, že to skutečně není naše cesta. Někdy to nejde proto, že si máme něčeho všimnout. A někdy to nejde proto, že není čas. Není ten správný čas. A možná se snažíme právě otáčet kolečkem, které zrovna není uvolněné. To, že vnímám, můžu velmi dobře vnímat, jaké je moje poslání, ale i to poslání má nějaké kroky, které je třeba podniknout v určitém sledu. A když se snažím je přeskočit, dostat se rovnou třeba k těm příjemnějším částem, a chci přeskočit ty méně příjemné, což je zase ale výsledek hodnotících programů, jo? A to je jedno, tak potom se může zdát, že to nejde, protože bych vlastně tím přeskočila určitou fázi, která je důležitá, abych tam něco poznala, pochopila, protože ono totiž té duši jde o to, aby změnila svůj obsah. A ona chce ten svůj obsah změnit na základě prožívání. A my někdy se snažíme určité věci přeskočit, protože je tam domněnka, že to bude těžké, nebo že to bude špatné, nebo že v tom selžeme. Ale to vlastně nemůžeme vědět, dokud to neskusíme. To, že nám někdy něco nejde, je zjednodušeně řečeno způsob boží ochrany, protože nám to v tu chvíli nemá jít, protože máme dělat něco jiného. No, někdy prostě není ten správný čas. Je to moc krásně. Cítíš to tak, že by se mohli vytáhnout pár karet na další témata, nebo co dalšího nás může potkat v únoru? Můžeme se určitě podívat do karet. Můžeme. Tak si vemu Crowleyho. Podívám se, ještě specifikovat, jde mi tady, protože jsem tam měla ještě v hlavě pár slov, která jsem chtěla zmínit, ale ono to možná přijde přesto. Tak uvidíme. Takže víme, že máme pracovat s dojetím, víme, že si máme dovolit ho prožívat. Nemáme to nějak brzdit, naopak. Máme se vystavovat situacím, které v nás to dojetí budou vyvolávat, protože to dojetí je velmi očistný proces, přes který vnímáme hlouběji svoji nevinu, abych to shrnula, a tím se otvíráme přijímání a dávání lásky. No, takže vystavujeme se dojetí. Tak a co nám k tomu ještě řeknou karty, uvidíme. Ani netuším, kolik jich sem bude chtít přijít. Jedna nám vystřelila. No, to je hezký. Vystřelila nám tak, aby to bylo hezky vidět. Tak. Je to karta, která v ostatních tarotech se jmenuje Mírnost. U Crowleyho se jmenuje Umění. Já ji nejradši říkám Alchymie. Ta karta ukazuje míchání ohně a vody. Ta postava na té kartě míchá oheň a vodu. Což nám přesně rozum říká, že to není možné. To není možné. Jo. A na druhou stranu zase třeba příroda nám ukazuje, že to možné je. Když třeba bouchne podmořská sopka, tak se vyleje láva, že jo, to žhavý magma se vyleje do vody a víme, co následuje, prostě obrovský výbuch. Takže v podstatě tady mi přichází, že tahle karta nám ukazuje, a to souvisí s tím, co se dělo poslední lednový týden, že je všechno možné. Tam bylo tak neskutečně vidět veškeré možnosti, že vlastně úplně byla zrušená teorie pravděpodobnosti. To je taky dobré zmínit, protože tohle se totiž dost možná bude opakovat během letošního roku. A může to být dost matoucí, zejména pro ty z nás, kteří jsou otevření přijímání informací třeba prostřednictví channelingu. Když pracujeme s predikcí, to znamená nějakou předpovědí, tak pracujeme s teorií pravděpodobnosti. Můžete si to představit tak, že jste v určitém momentu a stojíte v tom bodě a od vás všemi směry běží takové paprsky, pramínky.
Jo? A z těch všech pramínků, z těch všech paprsků, jeden svítí nejsilněji. A ten v tom daném okamžiku podle teorie pravděpodobnosti ukazuje nebo vede k té nejpravděpodobnější verzi budoucnosti. A to, co je tvoříte vy svým momentálním rozpoložením, a taky to vytváří kulisy kolem vás. To znamená ty vnější okolnosti, které nemůžeme ovlivnit. A to se všechno proměňuje. To znamená, když byste se třeba na stejnou otázku zeptali za hodinu, kdy jste v úplně jiné náladě, v jiném rozpoložení, může tam svítit jako hlavní úplně jiné vlákno, než to, které tam svítilo předtím. To je teorie pravděpodobnosti. Vždycky jedno z těch vláken, jedna z těch možných budoucností je v danou chvíli nejaktuálnější. A to, k čemu došlo poslední lednový týden, kdy vlastně tam fouknul ten vzduch toho přicházejícího vodnáře, tak se stalo to, že v podstatě si můžete představit, že stojíte a z vás vychází obrovský vítr. Ještě je teda vtipný, že i to počasí, teda tam, že větr opravdu hodně bylo. Z vás vychází obrovský vítr, který rozfoukává všechny energie kolem vás a vytváří jakési naprosto čisté pole energie, ve kterém ale všechna ta vlákna svítí stejně. To znamená, že ten, kdo přijímá informace a vnímá tam určitou důležitost nebo pravděpodobnost, co je pravděpodobnější, třeba, že se stane, tak všechny ty pravděpodobnosti, všechny ty možnosti byly stejné. Takže když jste se navnímali třeba na nějakou historickou událost, historická událost je i ta, co přijde, nejenom ta, co byla, jo? Protože čas není lineární. Takže když jste se navnímali na nějakou konkrétní událost, která třeba probíhá ve světě, tak jste vlastně byli naprosto zahlceni všemi možnostmi, které tam k tomu mohou nastat. To je, může být i jako dost nepříjemný. Jo? Konkrétně u mě to bylo hodně nepříjemný. Ale tohle to se může opakovat a může se to vlastně stát každému v tom, že se mu najednou zdá, na jednu stranu pozitivně, co tahle karta říká, že je všechno možné, ale zároveň je tam s tím jakási neuchopitelnost toho, pro co se mám tedy rozhodnout. A pokud se dostanete do této situace, to je takové malé osvícení, kdy vlastně stojíte a je vám jasné, v tu chvíli vám absolutně jasné, že je všechno možné a můžete cokoliv. Ale to není vhodná chvíle na rozhodování. Tam opravdu stojíte v okamžiku, kdy jsou všechny možnosti stejné. A to je pouze chvíle na to, která je vhodná ke sklidnění, k hlubokému ponoření se do sebe. A až si tyhle energie sednou, což může být v řádu vteřin, anebo dnů, jo, tak potom udělat rozhodnutí. Ale tyhle ty energie přicházejí, aby nám ukázaly, že zázraky se dějí, že zázraky jsou možné, že se dějí pořád. A že ty možnosti, které máme, jsou mnohem větší, než si myslí náš rozum. Jo? Protože náš rozum, zase i tam jde tam o ten kruh, ono ne náhodou, to vždycky vnímám tak, jako že stojíte uprostřed kruhu a ten vítr vane do všech stran. Protože váš život vám přináší možnosti v úhlu 360 stupňů celého kruhu. A když se zaměříte na to, jaké možnosti vám dovolí vnímat váš rozum, tak protože s tímhle pracuji v individuálních terapiích, tak vím, že průměr je 17 až 34 stupňů, 360. Tolik náš moudrý rozum nám dovoluje přijímat možností. Jo. Takže když z toho vyřadíme ten rozum a přestaneme se zabývat tím, co je možné, a zase, to je navázané na tu vinu. Protože jestliže se cítím vinná tím, jak moje rozhodnutí ovlivní prožívání druhých, tak mě to omezuje v tom, abych přijala nebo udělala jakékoliv rozhodnutí. Jo. Takže tahle karta říká, že všechno je možné. Je to karta zázraku. Lze smíchat oheň a vodu a nemusí z toho být výbuch. Není nutné, aby z toho byl výbuch. Může vzniknout substance, která může být velmi výživná. Připomíná to také v podstatě proces, který dělá naše srdce, naše vyšší srdce, naše srdeční centrum, které míchá energii nebes a energii země a vytváří tu substanci nepodmíněné lásky, kterou vysíláme před sebe. Takže i to mi sem přichází. Takže opravdu ty energie, které jsou tady a které nás mohou vystavovat tomu dojetí, jsou tady proto, abychom si uvědomili, že máme mnohem více možností, než kterým náš rozum je schopný uvěřit.
Tak to byl začátek, to byla první karta. To se určitě bude chtít víc. Určitě se to bude týkat emocí, bude se to týkat vztahů. Máme tady trojku pohárů. Začneme se najít úhel, který bude dobře vidět. Takhle. Jo, trojka pohárů. Dá se říct, že trojka pohárů je kartou lásky nové země. Tak jako v podstatě na staré zemi, kartou lásky je dvojka pohárů, ona pořád je kartou lásky, ale té lásky, kterou chováme k nám samotným. Je to ta láska vnitřní, která souvisí se sebeláskou a sebehodnotou. Tak trojka pohárů je kartou partnerství nové doby. A může to být partnerství intimní, a nebo také partnerství přátelské. Každopádně tahle karta říká, že máme možnost prožít hojnost v podobě radosti v interakci s ostatními lidskými bytostmi. Tohle je něco, co si máme dovolit. A zase, to potom může přinést to dojetí, protože kdy jste dojetí víc, než kdy jste zamilovaní? Jo, to jste dojetí furt všim. Čili zase ta energie dojetí je opravdu velmi blízká energii lásky. Energii lásky. Jo. A tohle je láska. To je hojnost lásky, hojnost štěstí. A máme si připomínat, že člověk je biologicky i energeticky stvořen k tomu, aby žil v páru. A to souvisí s naší dualitou, naším mužsko-ženským principem. A jsme také společenští tvorové. A jsme stvořeni k tomu, abychom žili ve společenství dalších bytostí. A žili v interakci. Konec konců ta duše, naše duše, se vyvíjí právě v souvislosti s tím, že jsme v interakci s dalšími lidskými dušemi a těmi prožitky se vyvíjíme, učíme a mění se ten obsah té duše. To je všechno, co mi tam přišlo v téhle kartě. Ještě tam něco bylo a uteklo mi to. Tak uvidíme, třeba se to tam ještě doplní. Tak a třetí karta, bílá karta. Bílá karta, takzvaná mistrovská karta, zase najdu hodný úhel, dobrý, takhle. To je karta, která v podstatě v balíčku Crowleyho tarotu je reklamní kartou, já ji používám jako kartu mistrovskou. Je to karta pod vibrací čísla 44. A to je vibrace vysokých mystérií, je to vibrace duší bez fyzického těla, čili vibrace na nadevzatých mistrů. Ale obecně je to karta mistrovská. Ona přesně nám říká, je to bílá karta, bílé pole, nekonečné možnosti. Opět navazuje, a teď mám teda hezký mrazení k tomu, hezký potvrzení, jo, navazuje vlastně na tu kartu umění, na tu kartu toho zázraku, kde říká opravdu vaše možnosti jsou v podstatě neomezené. A vy jste, každý z nás je mistrem svého života, a svými rozhodnutími, za která si neseme plnou zodpovědnost, si vytváříme svůj život, svoji realitu. Samozřejmě, že naše rozhodnutí ovlivňují i životy druhých. To je ta interakce, o které jsem mluvila. Ale to, pro co se rozhodujete, každé vaše rozhodnutí má v konečném důsledku význam pro vás. Za to si nesete tu zodpovědnost. Vy tedy zodpovídáte za svůj čin a zodpovídáte za slovo, které říkáte. Za to nesete plnou zodpovědnost. Ale to, co druhý člověk slyší, jak to slyší, jaké to v něm vyvolává emoce a jaké na základě těch emocí, Charlie, dělá rozhodnutí, je jeho zodpovědnost, ne vaše. Takže samozřejmě, že jsme si vědomi toho, že svými rozhodnutími ovlivňujeme i životy druhých. Ale neneseme za to zodpovědnost. Protože stejně tak jako ostatní a jejich rozhodnutí ovlivňují naše životy. A my se potom rozhodujeme, jak to vnímáme, jak to přijímáme, jak se rozhodujeme to do toho života zakomponovat, tak mají možnost ti druzí se rozhodnout, jak to přijmou a jak to zakomponují do svého života. Jestli to tak vnímám správně, únor je pro nás nová otevřená brána k dalším nekonečným možnostem. A to, co doteď nebylo možné, tak se nám otevírá. Můžeme začít žít jiné naše části, jiné naše já. Tak. Klidně mě pouprav. Ano. Ano, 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 upravím. S dovolením upravím. V podstatě nenazvala bych to bránou, protože tohle je jenom možnost. Ta skutečná brána,
pokud to vůbec mám nazvat, no to slovo mi tam úplně nejde, mi tam úplně souhlas k tomuhle slovu, tak ten skutečný průchod, řekněme, do plných energií toho roku 2022 bude jako vždycky jarní rovnodennost 21. března. Ten únor nám ale sem vnáší nový vítr, čerstvý vítr, novou energii. A to, že máme možnost uvědomit si hlouběji, podstatněji, silněji, že máme mnohem víc možností, než si náš rozum myslí. A to máme v podstatě vždycky. Jo? Tohle není úplně nové. Jenom ty energie, ty vnější kulisy, to, co nemůžeme ovlivnit, je nám teď přátelštější, je příznivější k tomu, aby nám to šlo lépe. To, že jsme vyzýváni k tomu, abychom se tímhle zabývali, taky ale znamená, že nám ten vnější svět bude umožňovat ty situace prožívat, což právě třeba nešlo. Ono můžeme vnímat, že v minulých letech bylo velmi komplikované dostat se k sdílenému partnerství. Sdílené partnerství, no abych to uvedla na pravou míru, je stále o dvou lidech. Je to partnerství, není to závislý vztah. Sdílené je proto, že tam přicházejí dvě bytosti, každá samostatná za sebe zodpovídající a vytvářejí společné pole do trojúhelníku vlastně vznikající i takovým způsobem nové komunikace. Proto je to nové partnerství zobrazováno jako trojúhelník. Jedna bytost, druhá bytost a ten třetí vrchol trojúhelníku je to, co mají společného. A v podstatě tyto druhy sdíleného partnerství, které není závislým vztahem, do nedávna nebylo možné téměř vytvářet, nebo to bylo velmi náročné. Proto mnoho vědomých lidí je buď to bez partnera, anebo žijí v závislých vztazích, z kterých postupně vycyklují. A je to v podstatě dominantní téma. Každý terapeut potvrdí, že v podstatě vztahy vždycky byly hlavním tématem v řešení. A v podstatě asi vždycky budou. A je to naprosto logické. To souvisí s tím, že jsme prostě společenští tvorové a vlastně ty vztahy mezilidské vždycky budou tématem pro nás číslo jedna. Ale to, co vnímám jako změnu toho letošního roku, je, že se, řekněme, vlastně trošku to velmi zjednodušeně, otevírají cesty k tomu, aby se k sobě dostali lidé, kteří k sobě patří. A to jak v té úrovni partnerské, takže opravdu ta energie je mnohem více nakloněná tomu, aby vznikala nová partnerství, nebo aby se třeba do teďka nepříliš zdařilé závislé vztahy začaly transformovat. Protože to je možné. I velmi těžce závislý vztah je možné přetransformovat na sdílené partnerství. Ale je tam jedna podmínka, musí tu hru hrát oba. Jeden to neuhraje. Jo? Nicméně do v podstatě minimálně do podzimní rovnodennosti roku 2021 tyhle cesty byly velmi zavřené, bylo to velmi komplikované. Z dobrého důvodu. To je to, co jsme už říkali. Když se něco nedaří, někdy to má dobrý důvod. To, že mnoho lidí je bez partnera, souvisí s tím, že v průběhu té osobní, individuální transformace se velmi těžko transformuje to vedle člověka, kterému se ta transformační spirála točí jinak, jiným směrem a jinak rychle. Takže v podstatě k tomu, aby se člověk byl schopný opravdu postavit do své síly, postavit se na vlastní nohy, přijmout tu zodpovědnost sám za sebe, mnoho z nás potřebovalo být sami. I když se nám to nelíbilo, nebo nelíbí, a i když bychom si to zvolili jinak, kdybychom mohli volit, tak vnímáme, a právě zase, ten letošní rok může přinést určitou úlevu i v tom, že mnozí z nás mohou hlouběji pochopit tu důležitost té i třeba pociťované osamělosti, která byla nutná k tomu, abychom se stali lidmi, kterými jsme. A právě tohle pochopení potom také otvírá tu cestu k tomu, aby třeba ta osamělost byla ukončena. Protože ty cesty k těm partnerům, kteří k nám patří, se otevírají. Já nemám ráda termín spřízněné duše, protože to je termín, který přesahuje partnerství, ten se totiž nemusí týkat jenom partnerství a už vůbec ne dvojplameny. Nehledejme prosím své dvojplameny, protože dvojplamenem je člověk sám sobě, když má v rovnováze své dvě energie. A pak člověk, který je sám sobě dvojplamenem, může k sobě přitáhnout jiný dvojplamen a to bude určitě úžasný. Jenom prosím, nehledejme druhou půlku sebe někde venku. Nehledejme někoho, kdo s námi společně vytvoří dvojplamen. To bychom hledali, to by znamenalo, že je nás jenom půlka
a hledáme někoho, koho je taky půlka a ten nás potom doplní a budeme nějakým konglomerátem a vznikne co závislý vztah. Tak to nechtějme. Nehledejme dvojplamen. Ten bychom měli mít v sobě. Je to ještě vyložit kartu? A nebo už úroveň? Já myslím, že ty karty ne. Já myslím, že i ta mistrovská karta, která přišla na závěr a ona je podobná jako karta božího zásahu a říká, víc se neptej, je to jasný. V podstatě ten výklad, myslím, že ty tři karty to řekly dost přesně. To, co bylo třeba ještě doplnit. Pokud ti nechodí další informace k únoru, tak bych ti ráda poděkovala za slova, která vedla k velkému uvědomění nejen mě, ale určitě všech diváků. Vážíme si tvé práce, jsi skvělá a moc ti děkujeme za tento čas, který si divákům věnovala. Tak já rozhodně moc děkuju za tvoje slova. A jak už jsem říkala na začátku, pro mě ta podpora, kterou dostávám přes třeba komentáře a tu sledovanost, jak na mém kanálu, tak tady na Cestách k sobě, je obrovskou podporou a vzpruhou, protože jsou to moje lekce. Já se přesto hodně učím se přijímat a učím se říkat ne, aniž bych k tomu měla pocit viny. Protože samozřejmě ten obrovský zájem, který to vzbuzuje a mě to nesmírně těší, také ale vede k tomu, že nejsem absolutně schopná zvládnout a přijmout všechny, kteří by moji pomoc potřebovali. Takže to je pro mě obrovská lekce říkat ne bez pocitu viny. Takže za to děkuji. Děkujeme a budeme se těšit na další díl na březen. Přejeme ti, děkuju, ať se a máš taky co se těším. Ano, všem přeju to též. Přeju, abychom si to dojetí patřičně užili. Taky nás v únoru čeká úplně, a to myslím, že ve Lvu, teď si nejsem jistá, ale bude asi zajímavý s těmahle emocema, který se na nás valí. Užijme si to. Užijme si to.